pravá 6, 150, levá 7, 70, levá 6 dlouhá, 150, pravá 5, kat štěrk, pravá 5, kat štěrk, 20, pravá 7, 100, levá 7, 50, levá 5, levá 5, 50, levá 7, 40, levá 3, 50, pravá 7, 20, levá 3, váže pravá 2. Levá 6, levá 5, pravá 7, horizont full, 50, pravá 6 dlouhá, horizont full, 50, levá 5 dlouhá utáhne na 4. Levá 5 dlouhá utáhne na 4. Štěrk. 20, pravá 7, 40, levá 4 dlouhá, 100, levá 3, to je za zastávku, dole, levá 3, pravá 3, no cut, levá 5, 70, pravá 7, 50, levá 6, 30, pravá 4 vyštěrk, do levé 6 vyštěrk. Pravá 4 vyštěrk, levá 6 vyštěrk. 20, levá 7, 70, levá 3 štěrk. Levá 3 štěrk. Pravá 7, 30, levá 7, pravá 5, levá 5, levá 7, 30, pravá 7 utáhne na 5, 20, levá 7 dlouhá, pravá 4, levá 5, pravá 4, levá 5, pravá 7 za horizontem utáhne na 5, 30, pravá 5, 20, levá 5, 30, levá 7 dlouhá, 70, retarder zleva. Dvacet, horizont full, 30, pravá 3, levá 2 za balík. Pravá 3, levá 2 za balík. 70, levá 7, 150, pravá 4 no cut, pravá 4 no cut, 20, levá 7, 50, drž se vpravo, pravá 7 přes horizont. 30, pravá 6, 30, pravá 6, 150, levá 5 utáhne na 4, pravá 7 dlouhá. Sedmdesát, pravá 7, 50, horizont za, levá 7 dlouhá, horizont za, levá 7 dlouhá, 200, pravá 7, levá 6 utáhne na 4 no cut. Pravá 7, levá 6 utáhne na 4 no cut.
20, pravá 7, 20, horizont za, levá 5, pravá 5, brzda, pravá 3, vyštěrk. 100, pravá 7, levá 7, 50, pravá 6, 20, levá 5, 30, pravá 7, levá 4, vyštěrk. 20, levá 4, vyštěrk. 100, levá 7, 70, pravá 7, utáhne na 6. 50, pravá 7, levá 7, 20, levá 7, utáhne na 6. Levá 7, utáhne na 6. 100, horizont full. 80, levá 5. 30, horizont 10, pravá 4, utáhne na 3. Horizont 10, pravá 4, utáhne na 3. Levá 5. Levá 4. Levá 5. 30, pravá 3 může klouzat. 20, levá 7. Pravá 7. 20, pravá 7 dlouhá. Horizont 10, levá 6. 70, pravá 6. 50, levá 4 dlouhá, utáhne na 3. Levá 4 dlouhá, utáhne na 3. 150. Levá 4. 20, pravá 4, utáhne na 3. Pravá 4, utáhne na 3. 30, pravá 6. 80, levá 5. Pravá 4, uskákané, 150, levá 5. Uskákané, 150, levá 5. 20, pravá 6, 40, levá 4. Pravá 7, 100, uskákané, cíl, horizont full. Piča. Ty vole, nepřišel.